Takže ahoj, vítejte u dalšího videa ECF. V tom dnešním si vlastně ukážeme jenom rychlej videonávod, jak si naplnit ty nejnovější smoky mizéry, u kterých máte problémy, že vám při plnění hnedka rovnou protejkají. Takže si ukážeme jednoduchý návod, jak si to naplnit, tak aby nám to neproteklo. Takže hnedka jdeme rychle rovnou na to. Vevnitř kromě všeho je vždycky tohle takováhle ta silikonová uzávěrka, ten typ, plus je tam ještě ten špuntík maličkej v tom mražený. Tohle to budeme potřebovat, takže to si teďka dám stranou. Vytáhnu si ten smoky mizér, jeden z toho. Takže je to jednoduchý, otevřeme. A už to tady máme. Když do toho dáme jenom, když to do toho začneme plnit takhle vlastně, tak nám to hnedka vyteče. Takže postup bude následující. V podstatě si vyndáme ten špuntík jeden, tady ten pidi špuntík taky, který potom přijde sem do uzavření. A teď si vezmeme ten návlek z toho pytliku. Tady ho už mám. Ten smoky mizér posadíme závitovou částí dovnitř. Jo. Takhle ho tam pěkně našroubujeme. Cpeme to prostě až na doraz, takhle. Jo. V ten okamžik to můžeme naplnit. Takže natáhnu si do stříkačky prostě klasický likvid. Takže natáhneme. To mám hodně glycerinový, takže proto se to takhle zde pomalu přes tu hubenou jehlu. To dělá hodně velký odpor. Tak. Takže máme nataženo. A máme teďka do té boční dírky. Snažte se to dělat takhle na ležáka, nedávejte to tam takhle, aby to co nejméně mělo tady nějaký problémy na protejkání. Takže takhle. Teďka to tam pěkně do toho natlačíme. A to pěkně naplním. Tak. A teďka to v podstatě zavřeme. Zavírám tak, že teda už se mi nechce honit. Když už to teda řeším, tak abych to nemusel řešit tou mini pincetou, tak to vlastně řeším tak, že si to napíchnu na špendlík. Jenom zlehka. Ten špuntík. Opravdu zlehoulinká. A takhle to do toho ďobnu. A potom ho z toho jednoduše takhle vykroutím. Potom si vezmu tu kulatou hlavičku, jenom ho takhle zatlačím. Špendlík dám stranou, je to opravdu klasický špendlík. Takovýhle. Tak, teďka domáčknem. Ten špuntík. Vezmeme si ten tipík. Pěkně to tam do toho vmáčknem. A v ten okamžik, já si to sem ještě dám, kdyby náhodou tam nějaká kapička přeci jenom byla, ale můžeme sundat tu gumičku. A vidíte, žádný protokáč se nekoná. Drží to a je to v pohodě. Podotýkám, že to je, pokud máte tedy ty kartomizéry typu, do kterých když dáte likvid, tak vám právě při tom plnění okamžitě to protejká tady dolů. Tím, že to vlastně si tady zašpuntujete během toho plnění, tak to necháte, tak vlastně nedáte šanci tomu likvidu vytýct úplně ven. A když potom to nahoře dáte ten špuntík, tak vlastně díky tomu tady vznikne jakoby takový podtlak a nedovolí tomu likvidu protýct.
Jo, hovořím o tom protože některý z těch novějších kartomizerů totiž dělají tohle. Vám to teďka ukážu. Při plnění se totiž odehraje. Když tam nedáte to těsnění, tak se může vám stát totiž tohle stalo. Nedělají to všechny, ale prostě u pár nebo u hodně kousků, hlavně z novějšího data, se s tím můžete potkat a může vás to vylekat, takže aby vás to nevylekalo. Jo, dávám tam jenom čistě vodu, abyste viděli, protože je škoda likvidu, co se stane. Ale když tam dám takhle, podívejte se, začnu plnit. A vidíte, co se děje. Rovnou to protejká ven a je to v podstatě jenom díky tomu potlaku. Vidíte, jak jsem tam dal ten prst, tak to hnedka přestalo. V podstatě nahrazuju tam ten špuntík. Vidíte, dám prst dolů a hnedka to teče. Ten prst. A už nic neteče. Jakmile sundám ten prst dolů, tak to v podstatě okamžitě začne týct. No, takže nezapomeňte dát ten návlek a potom doplnit takhle na ležáka a potom tam dát ten špuntík a potom teprve ten návlek sundat. Dřív to nedělat. Tak jo, to je všechno a u dalšího videa zase. Ahoj.